Jardo, druhý zápas po sobě, dvougólový na domácím stadionu, teď se tě můžu, protože už je po zápase, vyhrálo se a nálada dobrá, jde do tuhýho, čeká se na tvůj hat-trick, padne na Soukeníku ve středu. Tak tam o hat-trick nejde, hlavně nech tam vyhrajem a je jedno, kdo dá gol. Prostě my tam jdeme vyhrát a my jsme to takhle tušili, že to takhle dopadne, že Táborsko tam vyhraje a i kdyby tam prohrálo, tak my tam jdeme vyhrát. Prostě pro nás je výhra ideální. Trénuješ standardky nějak, protože se ti teďka daří v poslední době, trénuješ je nějak zvlášť, změnil si něco, nebo je to jenom trochu souhra náhod, že to teď zrovna vychází v těch pár kolech po sobě? Tak zůstávám po tréninku, trénuju to a naštěstí musím zaklopat, to tam padá, jsem za to rád. Tak jo, držíme palce ve středu, díky. Moc.